Milujte se navzájem. Děláte to skutečně a opravdově? Máte rádi každého a všechno, co Bůh stvořil? Neříkáte náhodou, ne, toho teda opravdu nemůžu mít rád. On totiž o mě vůbec nesmýšlí dobře. Ale přichází doba, kdy se máme naučit myslet, cítit a jednat jinak. Z každého člověka přece vyzařuje náš Otec. Dívejme se na něho jako na dítě Boží a ne jako na toho, koho odmítáme. Je to náš duchovní bratr či sestra. A pak jdeme do sebe a pošleme mu světlo. A ještě něco udělejme. Prosme, Pane Ježíši Kriste, požehnej mu, umožni, abys v něm mohl zvítězit a aby se v něm rozářilo tvoje světlo. Pomoz mu se změnit tak, abych ho mohla milovat. Pak takové lidské dítě začne vyzařovat jinak. A pokud jsme svědkem toho, že někdo o druhém řekne, že je to zlý člověk, pak začněme na něho vysílat Kristovu lásku. Vždyť Otec nám ji daroval dostatek. Je to vaše povinnost, moji milí, vzkazuje vysoká duchovní bytost Elese. Máme milovat i ty, kteří nás rádi nemají. A vždy začít u sebe, nevšímat si, jak se chovají druzí. Náš Otec nám pak jednoho dne poděkuje, protože On je láska, On miluje všechny, ať jsou zlí či nikoliv. Staňme se jeho pomocníky. Pomáhejme celému stvoření, zvířatům, netýrejme je. Planetě je znečištěná. Neříkejme to oni, ti za to můžou, protože jsou plní negací. Každý jednotlivý z nás nese za zemi odpovědnost, opravdu každý. Elese opět vzkazuje, neznečišťujte zemi odpady. Dejte své planetě světlo. Nestačí konstatovat, že Země zhyne, protože takhle to do nekonečna nemůže pokračovat. Nelze ji odstranit, není kam. Jediná cesta je aktivní pomoc při změně vibrací. Právě vy zde žijete, uprostřed dění, kdy Země si začíná vytvářet volné prostory pro svoji přeměnu. Totéž se týká vašeho těla. Pochází ze Země, planeta vám ho zapůjčila. Také vy si v sobě vytvářejte volné prostory. Pro dobro, pro světlo a pro lásku. Vyzařování lásky má v člověku růst. Člověk má lásku vysílat. Láska je síla, láska je čin. Předávejte ji dalším bratrům. Moji milí, jestliže umíte milovat z celého srdce, pak se k vám nemůže přiblížit nic zlého, protože negativní síly nemilují. Láska je síla. Vysílejte ji ke všemu a ke všem. Pak láska dostihne Boha.
Boha ve vás, Otce, který vás miluje. Tato láska vás udrží tělesně a duševně zdravé. Buďte odvážní. Nebraňte se přicházejícím problémům. Neprotestujte, Bůh na mě zapomněl, Bůh mě nemiluje, kolik jenom toho já musím vytrpět. Naopak, uvědomte si, že vás dostihlo to, co jste vyvolali. Proste Otce, abyste to mohli napravit. Vždyť to je váš úkol, uvědomovat si vlastní chyby. Nesledujte pořád ostatní, nepitvejte, kde a proč se mýlí. Začněte u sebe, ale i vy se mějte rádi. A já prosím Otce, aby ve vás silně zažehl duchovní Boží lásku, aby se ve vás rozzářila, ať láska proudí k vám. Ať proudí ve vás. Ať proudí kolem vás. Ať vás obklopuje láska, mír a harmonie. Ať vás Boží láska chrání. Díky ti, Bože, že ti sloužit smím. Díky ti za to, že tobě náležím. Za lásku tvoji, za ochranu tvou, dík za pokrm a střechu nad hlavou. Za všechno velké, co mi dáváš, dík za malé, co mi ponecháváš. Za všechny písně, co pro mne kdy zněly, za každý okamžik a život celý. Za klidný den a temnou noc, abys mi v tísni spěchal na pomoc. Za chvíle úsměvů i za bolesti, za to, že s tebou smím je nésti, abych ti byla ještě blíže. Děkuji ti za bolest kříže i za velké světlo vzkříšení. Dík za všechno, můj Bože, jen ty víš nejlíp, jak je mi. Dík za všechno, můj Bože, jen ty víš nejlíp, jak je mi.